mini holky. Jo. Dobře. Už čtvrtý. Trento. To nenatočil. Ten to nenatočil, jenom tak epic lidí. Udělal prej. Prej. Ty si zdržíš k sobě, ne? Ne, já jedu. On to jedeme tady bokem. Tady bokem, doleva. Nebo doprava. Tam je to dobrý. Takže tady šel tu levou takhle, jakoby, pohodlu teďka. Super, tam nik, to tam byl jakoby, no, není tam. Ale tam je úplně volno, to je krásný, tam se hezky. To je úplně super, to zase zává krásně. Teďka jo. Teď jsi po druhý teda, jo? Ne, no, no to jsem viděl. Na dvojku bych jel. Ne, ne, ještě nahoru. Ne, jsou tady ještě. No tamhle je, no. Na dvojku! Na dvojku nemá trojku tady. Je to jedno taky. Zase se nevysekala, jo. Tamhle stojí, jsou vysekaný. A Nikolka je kde? Nikolka je
školka spadla podle mě. No jo, už tam vidím něco červeného. Ale tam se taky někdo vysekal. No, oh, nechci tam udělat chybu. Ten holky vůbec neviděl, ty podle mě jeli dolů na tu pětku, nebo na tu čtyřku. Ty tam totiž budou dělat kraviny zase. Budou tam skákací střechy a tak, lesem a znáš to. Já bych se měl na ten horizont. Jo, oni museli tady pomalu do hodiny. Nic? To jedou, nebo co? Uvidíme, až přijdu holky tady. Vůdče jde nějak pomalu. Stalo nějaký defekt, pítý kolo. No jo, tak nic, dobrý, jedem.